Míšo, vy jste v některých směrech zvolila alternativnější směr výchovy, než je ve společnosti obvyklé. Lesní školka, bylinky místo léku. Co vás k tomu vedlo? Proč jste se tak rozhodla? No, myslím si, že už to není tak neobvyklé. Kolem mě je strašně moc lidí, kteří vlastně jedou nějaký bioživot a jim to, že přijde tak alternativní. Mně to přijde jako spíš normální a přijde mi to jenom spíš jako přirozený, že než člověk šáhne, spíš je pro mě nepřirozený stáhnout po té chemii. Že nějaká přirozená cesta by krok po kroku měl být, že nejdřív si asi dá člověk bylinkovej čaj třeba doma, když ho bolí v krku, a až potom půjde do lékárny si koupit nějakou tabletu. To je pro mě jako přirozené a normální. No a vzhledem k tomu, že vždycky tyhle první kroky mi zabíraly, tak jsem to samozřejmě pak, když se mi narodili děti, aplikovala i na ně, že jsem mi nejdřív dala nějaké bylinky nebo nějaké olejčky, nějaké inhalace, že byly nějaké rýmičky a tak. A vlastně vždycky jsme se z toho dostali, že jsme nemuseli jít právě do těch chemických léků nebo do nějakých větších driáků, takže možná jsem měla štěstí. A neříkám to jako patent pro někoho, protože pak jsou nemoci, kde je nutné užít samozřejmě i samozřejmě léky, ale myslím, že je dobrý a ještě u těch dětí začít něčím jemnějším. A vy jste to takhle měla taky od malička, rodiče taky spíš využívali tahle ten směr než právě léky a tak dále, nebo až vy sama jste se rozhodla? Já jsem se k tomu dostala samozřejmě víc, jako, myslím, že přes sebe, ale taky maminka měla od své babičky ty recepty, jak všichni jsme měli třeba nakrájenou cibuli s medem nebo s cukrem, že myslím, že to je v každé domácnosti na kašel a takovéhle recepty, nebo ona říkala, že jí babička si vařila pivo, si ohřála s medem, že taky jako, jak je tam hodně Bčka, že taky to dělalo pak jakoby dobře, nebo nějaký prostě tymiánový vývary na kašle a tak. Obklady se dělaly, že nejdřív se horečka taky srážila, že se dělaly ty ledové zábaly z nějakého plátínka nebo něčeho, takže tohle jsem taky zažila, ale vím jako, že maminka nebyla v tom jakoby striktní, že pak, když jsem byla, vím jako dítě, že nějaké léky jsem jako užívala. Když byla potřeba, klasická chřipka nebo něco, tak jsme šli doktorce, ta nám něco dala a to jsem požila, no, takže přežila jsem to. A vy chodíte k lékaři nebo se tomu co nejvíc vyhýbáte? Nemusím chodit k lékaři. Samozřejmě máme naši paní doktorku pediatričku, takže pravidelně na všechny ty prohlídky s holkama chodím, ale víceméně ji jakoby nepotřebujeme. Oni jsou ťuk-ťuk jako zdraví a fakt takový ty klasický rýmy, kašlíky řešíme takhle. Takže buď máme v tom štěstí, že vlastně oni jsou fakt jako zdravé děti. A možná, jak se ptali na tu lesní školku, tak to taky jako skvělá volba. Si myslím, že hodně ty děti jsou nemocný, protože jich je tam třeba 25-30 v kolektivu. Ta školka lesní má jednu výhodu v tom, že tam je takových, ty naši byly třeba 15 dětí a fakt jako většinu dne trávili venku za každého počasí a myslím, že se ta imunita hodně posiluje a ty děti jsou odolnější, takže to dává smysl, si myslím, ale ne každý má tu možnost najít, ani pokud třeba nemáš lesní školku, ale myslím, že děti to milují, prostě hrabat se v písku, v blátě, běhat po lese, to super. A vás zajímá hodně i psychosomatika, co vás k ní přivedlo? Mě asi přivedlo moje dětství, protože jsem měla lupenku jako dítě, od, myslím, tak hodně brzo, ve 4 letech. A to nebylo úplně tak jako typické, většinou to mají lidi ve starším věku a tak. A nebo je to generační, genetické, u nás rodině to nikdo neměl. A to byla taková jako lekce životní, protože když jste malá holčička, máte tady nějaký takový mapy, tak jako s tím žít, tak to bylo takový i na psychiku samozřejmě. Říkám, že náročný, já jsem trošku to jako neřešila, ale chtěla jsem se toho zbavit. A ještě mi říkali, když jsem byla malá, že to je nevylečitelná nemoc. Takže těch věcí bylo jakoby hodně a tak kolem těch 14 jsem začala se zajímat právě o tu psychosomatiku, začala jsem číst různé knížky a podněty k tomu, že vlastně to, jak myslíme, souvisí samozřejmě s tím našimi tělesnými projevy. A mi se to potvrdilo, já jsem s tím pracovala, nebylo to takhle. Samozřejmě patří do toho i výživa, celý životní styl, ale pak kolem 20. roku 18, myslím, že mi bylo 18, no 20, ne, 18 asi, ta lupenka nemám prostě, od té doby nemám lupenku, takže dokonce mi to spousta lidí nevěří, že jsem si takhle vylečila, ale když se to tak jako secvakne a člověk něco pochopí, možná se zbaví nějaký věci, které ho omezují, tak o tom jsem absolutně jako přesvědčena, že naše psychika souvisí s tím našimi fyzickými projevy, jako to je to prokázané, myslím, že
už dneska to jako běžná věc, žádný čarování. A musela jste si ty svoje názory před okolím obhajovat, co se týče právě třeba těchto těch bylinek, že nechodíte k lékaři nebo vyhýbáte se tomu, i co se týče té psychosomatiky, někteří tomu ještě nevěří. A v mém okolí už tomu věří téměř asi všichni, takhle, že asi se člověk pohybuje se stejně zmýšlejícíma lidma plus mínus. A já jsem měla spíš takový své období vegetariánský. Já už nejsem vegetarián, už jím i maso teď jako po 40. A tam jsem byla jako hodně vyhraněná, prostě měla pocit, že to maso fakt jako a i ty zvířátka a všechno, že bychom měli chránit a že to vlastně to nepotřebujeme a že máme spoustu jiných náhrážek, jako že jsme živi i bez masa. Ale a to bylo na konzervatoři, kde jsem měla takový jako svoje jako Anna Proletářka prostě jako tendence, že říkat jiným spolužákům, ať to nejí ty párky v rohlíku a tak. A myslím, že to byla pěkně nepříjemná jako na facku, tak za to se všem omlouvám. Takže já, co se týče nějakého fakt životního stylu, nebo co by měl člověk jíst, jak by se měl léčit, to už vlastně se do toho vůbec do těchto debat necpu, ale přesně, když se mě někdo zeptá, tak ráda řeknu, jak to mám já, jestli to někoho inspiruje, je to jenom, myslím, dobře, ale nerazím žádné jako trendy, ani se za nic jako nemám potřebu nějak zasazovat, protože je to strašně individuální. Mm-hmm. Fakt, každý jsme jiný a někomu třeba zrovna maso vyhovuje, někomu ne, takže je dobré, aby jsme si každý začali poslouchat sám sebe. No.